Vážení spoluobčané, město Smečno by vás chtělo informovat o novinkách v oblasti našeho odpadového hospodářství. Koncem minulého roku jste mohli zaznamenat první viditelný start změn – čipování popelnic. Pojďme se podívat ale i na změny, které vám možná unikly, a také na ty, které nás budou zřejmě čekat. Zde můžete vidět výčet hlavních kroků, které začalo Smečno podnikat ke zlepšení svého odpadového hospodářství. Nejdříve si řekneme o nové vyhlášce města. Okamžikem, kdy se však věci daly skutečně do pohybu, je bod druhý, kdy si město nechalo externě zpracovat analýzu místního systému odpadového hospodářství. Ta ukázala, kde všude je prostor pro zlepšení a především nabídla odpovědi, jak tohoto zlepšení dosáhnout. Analýza také mimo jiné poskytla podklady k velmi odvážnému, ale i velmi potřebnému kroku – vyjednávání se s vozovou společností. Ukázalo se, kde tečou peníze a také, kde tyto peníze budou potřeba do budoucna. Prvním pro občany Smečna asi nejpatrnějším výstupem těchto jednání bylo čipování popelnic. A v neposlední řadě se podíváme i na to, jak by mohlo město ušetřit peníze i vám, občanům, změnou výběru poplatku za popelnice. Podívejme se nejprve na tzv. Pyramidu nakládání s odpady. Takto stanovená hierarchie se poprvé objevila ve směrnici Evropského parlamentu a Rady číslo 98/2008 a je promítnuta do všech současných dokumentů důležitých v odpadovém hospodářství, které můžete vidět zde napravo. V České republice z ní vychází i plán odpadového hospodářství na roky 2015 až 2024, kde jsou hlavními body předcházení vzniku odpadů, minimalizace skládkování, maximalizace využití odpadů a náhrada primárních surovin a přechod na oběhové hospodářství. Takto rozložený model je v naší republice ale zatím spíše utopickým přáním. Realitou je však pravý opak. A tak je Česká republika, kromě toho, že je známá jako srdce Evropy, označována také jako královna skládek nebo skládkařský ráj. Přitom nám prevence a minimalizace vyprodukovaných odpadů a především omezení skládkování může přinést hned dvě hlavní výhody. Za prvé zlepšení životního prostředí, což zahrnuje redukci skleníkových plynů, prevenci kontaminace půdy a vody, prevenci havárií způsobených skládkami, což pro Smečno není nic nového. Někteří si možná dobře pamatujete požár skládky v roce 2019 přímo tady ve městě. A za druhé může přinést úspory, tedy přímé peněžní úspory a i úspory primárních zdrojů. Pojďme se ale ještě vrátit k tomu správnému rozložení pyramidy. Pro lepší pochopení si zobrazíme tyto dvě osy. Proč se pyramida většinou kreslí otočená na špičku? Protože čím dál od počátku je patro pyramidy, tím více je vhodné jako způsob nakládání s odpadem. A vertikální osa, respektive šířka či velikost daného patra, zase ukazuje, jak moc bychom měli tento způsob využívat. Nejvhodnější se tedy ukazují prevence nebo alespoň minimalizace, kde dochází ke snižování produkce odpadu a obsahu škodlivin. Jako příklad si uvedeme nejčastější situaci, kdy v obchodě si koupím raději zeleninu či ovoce, které není zabalené v plastovém obalu, a nekoupím si na něj jednorázový sáček. Mohu také rovnou nakupovat v bezobalových obchodech. Uveďme si jeden příklad, který využijeme ve všech patrech pyramidy. Nekoupím si jídelní stůl zabalený do krabic a plastových obalů. Koupím ho u lokálního producenta a domů si ho přivezu zabalený do dek nebo plachet, které jsem si vzal z domova, a budu je pak nadále využívat. Dále máme znovu použití, což je opětovné využití produktu nebo alespoň jeho části. Příklad, stůl už mi neslouží, chci jiný, který se bude více hodit do mé kuchyně. Proto ho využiji jako pracovní plochu do garáže nebo ho daruji příbuzným, nebo použiji jeho nohy a koupím si pouze novou desku. Recyklace je opětovné využití materiálu používaného v produktu. To samé platí pro kompostování, kdy při biologickém rozkládání látek dochází k výrobě organického hnojiva, kompostu, který znovu využiji k hnojení zahrady.
Příkladem je zde situace, kdy piliny z broušení desky stolu využiji jako podestýlku pro domácí mazlíčky, nebo stůl rozeberu či nasekám na kusy dřeva, které využiji ke zvelebení zahrady. Jiné než výše zmíněné využití je energetické využití, které představuje využití odpadu k výrobě energie v ZEVO. ZEVO to je zařízení pro energetické využití odpadu, anebo v bioplynové stanici. Například stůl či stará rozpraskaná deska se využije pro výrobu tepelné či elektrické energie. Skládkování a spalování představuje nejhorší způsob nakládání s odpady. Proč? To už jsme si řekli dříve. Především při něm vzniká nejvíce škodlivin a je pouze přenesení problémů do budoucna. Příklad. Stůl dám do směsného nebo velkoobjemového odpadu a ten následně skončí na skládce nijak nevyužitý. To byly spíše takové teoretické, legislativní, pro vás možná ne až tolik zajímavé informace. Pojďme se tedy více zaměřit na Smečno a jeho současnou situaci s odpady. Zde můžeme vidět příjmy a výdaje obcí v České republice na odpadové hospodářství. A zde město Smečno v porovnání. Vidíme, že se nejedná o nějaký zásadní rozdíl, ale přeci jen jsou tu některé položky, nad kterými je třeba se pozastavit. Například biologicky rozložitelný a velkoobjemový odpad. Na jednotlivé typy odpadů ve Smečně se ale zaměříme za chvilku. Nejprve se pojďme podívat, jak je to s likvidací odpadu, který občané Smečna vyprodukují a kdo to platí. Sloupečky v tomto grafu si představte jako celkové výdaje odpadového hospodářství. Modrá část potom tvoří příjmy od občanů. To je poplatek za popelnice, který se každý rok platí. A zbylou část výdajů musí pokrýt obec, tedy červená část sloupce. Opět to není žádný převratný rozdíl oproti zbytku České republiky. Rozhodně však musí Smečno dotovat odpadové hospodářství města z obecního rozpočtu více, než je tomu jinde v republice. A to vám možná připadal poplatek 1000 korun vysoký. Tento graf zobrazuje detailněji příjmy města Smečna a tentokrát za rok 2023. Vidíme zde odměny od Ekokomu za třídění odpadu, poplatek od podnikatelů, kteří jsou zapojeni do systému odpadového hospodářství města a poplatek od občanů, tedy těch 1000 korun za rok. Jestliže příjmy od občanů tvořily 1 783 267 korun z celkových příjmů 2 254 070 korun a sazba poplatku činila 1000 korun, a výdaje města na sběr a svoz netříděného komunálního odpadu, to znamená směsného a velkoobjemového, byly 4 284 924 korun, potom celkové výdaje na jednoho občana činily 2178 korun za rok. Tím pádem město Smečno doplatilo na odpady každému svému občanu 1178 korun za rok. 1000korunový poplatek už najednou nevypadá jako tak vysoká částka, když víte, že město musí ještě více než jednou tolik dodat z obecního rozpočtu. Tyto peníze přitom mohly být využity jinde, na opravy, společenské akce, nové prostory a tak podobně. A jak se takový poplatek vůbec stanovuje? Dle zákona mají obce dvě možnosti, jak poplatek stanovit. A to buď jako poplatek za obecní systém odpadového hospodářství, kdy se platí poplatek na hlavu, anebo jako poplatek za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci, který se měří 3 možnými způsoby. Vážením hmotnosti odpadu v kilogramech, měřením objemu odpadu v litrech, anebo kapacitou soustřeďovacích prostředků také v litrech. Zjednodušeně to znamená, že občan platí za velikost své popelnice, například 60, 120 nebo 240 litrů, a frekvenci svozu jednoukrát týdně, jednou za 14 dní nebo jednou za měsíc. Město Smečno aktuálně používá poplatek za systém odpadového hospodářství, který je stanovený na 1000 korun za osobu za rok. Variantou, ke které by mohlo město přistoupit, je varianta B3, kapacita soustřeďovacích prostředků. To je ale hudba daleké budoucnosti a také otázka týkající se občanů Smečna. Jak zodpovědně budou přistupovat ke svým povinnostem v nakládání s odpady a zda by tento typ poplatku vůbec chtěli.
Tyto 4 typy stanovení poplatků za SKO neboli směsný komunální odpad lze ještě rozdělit jiným způsobem do 2 skupin podvou. Příspěvek na hlavu či na kapacitu nádoby se stanovuje dopředu a experty na odpady jsou pro obce doporučovány jako nejlepší varianty výběru poplatku. Pro občany se výhodnost těchto 2 typů poplatků liší následovně. Poplatek na hlavu je výhodnější pro starší skupinu obyvatel samostatně žijících v domácnosti. Ročně zaplatí 1000 korun a mohou si prakticky vyhazovat, jak chtějí. Pro rodiny s dětmi je naopak výhodnější poplatek dle kapacity nádoby. Například 4členná rodina zaplatí 1 poplatek za velikost své nádoby a frekvenci svozu. Na rozdíl od poplatku na OH, kdy by platila 4krát poplatek za 4 osoby. Pokud rodina třídí odpady a zmenší tak svůj SKO, může jí například stačit vývoz 120-litrové popelnice jednou za 14 dní. Měsíčně tak bude platit za 240 litrů odpadu. Druhou skupinu tvoří poplatky stanovené dle skutečného objemu odpadu, který občan vyprodukuje. Tento systém zní velmi spravedlivě, zatím má však velké mezery a vážící auta vykazují velkou chybovost a poruchovost. Současně se tento způsob výběru poplatku hodí pouze pro velmi bohaté obce, protože výběr poplatku probíhá až zpětně, dle vyprodukovaného odpadu. Pro obec je to tedy nejen velmi finančně, ale i administrativně náročné. Pojďme ale již přímo do praxe, aneb bod 3, vyjednávání se svozovou společností a čipování popelnic. Smlouvy se společností AV Kladno s.r.o. byly zastaralé a netransparentní. Město chtělo získat data, za co vlastně platí. Proto se vyjednalo čipování popelnic na směsný odpad, které bude svážet vážící auto. První kolo čipování proběhlo již v roce 2023, konkrétně 1.11. a dokončeno bylo 24.1.2024 při kole druhém. A co jsme tím tedy zjistili? Skutečnost, tedy jak AV fakturuje svůj svoz našeho SKO. Od 1.6.2024 začalo AVE evidovat výsypy nádob. A tím se k nám dostala tolik potřebná data a odpověď na otázku fakturace. AVE účtuje výsypy všech popelnic ve Smečně, nehledě na to, kolik jich opravdu reálně vysype. Záměrně jste nevyndali vaši popelnici před vrata, protože byla ještě skoro prázdná? Nevadí. Město i tuto popelnici zaplatilo. Dalším bodem vyjednávání a důležitým termínem je 1.9.2024. Od této chvíle začnou být smečenské popelnice váženy. Jelikož doteď jezdila popelářská auta bez vážícího systému, hmotnost svezeného odpadu se stanovuje zvážením celého vozidla a rozpočítáním ze svezeného množství odpadu více obcí. Popelářské auto totiž během středy nevyváží odpad jen pro Smečno. Od 1.9. budou tedy k dispozici nejen data, kolik vážily jednotlivé nádoby našich občanů, ale vlastně i hmotnost odpadu občanů našeho města celkem. 1.2025 bude zahájena ostrá verze vážení nádob, což přinese nejen dokonalou kontrolu nad tím, za kolik odpadu město Smečno platí, ale v tu dobu už bude k dispozici dostatečné množství dat proto, aby mohlo dojít ke změně svozu na jednoukrát za 14 dní. Poplatek na hlavu, změněný pro všechny občany na jednoukrát za 14 dní, se ale netýká jen Smečna. Zavádět ho chce i Kačice, Stochov, Tuchlovice a Lány. V případě, že budou obyvatelé dostatečně třídit a zodpovědně nakládat se zbylým komunálním odpadem, mohou tak ušetřit nějaký peníz ve své peněžence. Situace v odpadech je ale v současnosti na takové úrovni, že nelze očekávat snížení poplatku z nynější 1000 koruny. Zde už nejde o to náklady ušetřit, ale aby dál nerostly. Produkce odpadů každým rokem narůstá, stejně jako ceny skládkovného. Za separovaný odpad, papír, plast, sklo, kov, bioodpady, oleje a textil dostává město odměny. Naopak za směsný komunální a velkoobjemový odpad se platí nemalé částky za skládkovné, které navíc exponenciálně rostou. V případě, že bude mít obec mnoho skládkovaného odpadu a míra separace do roku 2025 nebude dosahovat požadovaných 60%, bude město platit sankce za neplnění až 200 000 korun.
Jen podotýkám, že současná míra separace města se pohybuje okolo 30%. Nebojte se, není všechna tíha jen na občanech. Město momentálně zajišťuje nové odběratele odpadů doposud nezapočítaných do těchto třízených, mimo jiné velkoobjemové plasty a odpad z údržby zeleně veřejných prostor města. Třídíte, nebo jste se rozhodli, že právě začnete? Výborně, pojďme se podívat, kde všude můžete ve Smečně odkládat svůj odpad, a nejen ten tříděný. Směsný komunální a biologicky rozložitelný odpad jsou v našem městě zajišťovány takzvaným systémem sběru door to door, tedy od dveří ke dveřím. To znamená, že vyndáte nádoby na ulici a svozové auto si pro odpad přijede. A to za paušální částku 1000 korun u SKO a 750 korun za 240-litrovou nádobu nebo 550 korun za 120-litrovou nádobu u bioodpadu. Veškeré nádoby na door-to-door sběr jsou ve vlastnictví svozové společnosti AVE. Na SKO je momentálně městu poskytnuto 702 černých nádob, z toho 11 240-litrových a 691 120-litrových. Frekvence svozu je nyní nastavena na 1krát týdně ve středu nebo 1krát za 14 dní také ve středu, podle toho, z kolika členů je tvořena vaše domácnost. Směsný komunální odpad je předáván jednomu podnikatelskému subjektu, a to právě AVE Kladno s.r.o., která ho odstraňuje skládkováním. Jak už jsme se v této prezentaci dozvěděli, směsný komunální odpad tvoří ve Smečně 53% z celkové produkce v roce 2023. Biologicky rozložitelný komunální odpad neboli bioodpad či bio tvoří ve Smečně 1% z celkové produkce odpadů v roce 2023, což je oproti ostatním obcím v České republice podprůměrná hodnota. Na bio je momentálně městu poskytnuto 73 hnědých nádob a frekvence svozu je 1krát za 14 dní ve čtvrtek. Kromě door-to-door sběru lze bioodpad taktéž odevzdávat ve sběrném dvoře. Předáván je také jednomu podnikatelskému subjektu, AVE, na jejíž kompostárně je zpracován. V ulicích měst a obcí se většinou nádoby na velkoobjemový odpad nevyskytují. U nás je ho možné odevzdávat celoročně ve sběrném dvoře anebo 2krát ročně na jaře či na podzim při mobilním sběru. Důležitá informace ale je, že velkoobjemový odpad tvoří ve Smečně 17% z celkové produkce odpadů v roce 2023, což je oproti ostatním obcím v České republice enormně nadprůměrná hodnota. Veškerou tuto produkci opět přebírá AVE, kterého odstraňuje skládkováním. Proto, než velkoobjemový odpad odevzdáte, zkuste ho nejprve co nejvíce rozložit na vytříděné složky odpadu. Těmi, které můžete vytřídit a donést v ulicích Smečna na sběrná místa, jsou plast, papír, sklo a kov. Tomuto systému se říká systém donáškový. Kromě barevných kontejnerů je vám na tyto složky odpadu k dispozici také sběrný dvůr. Počítáme-li i sběrný dvůr, v obci lze nalézt 8 sběrných míst s 9 sběrnými nádobami na papír a na plast, 8 sběrnými nádobami na sklo a 1 na kov. Všechny tyto nádoby jsou ve vlastnictví města. Frekvence svozu papíru a plastu je 1krát týdně ve čtvrtek a 1krát měsíčně pro sklo a kov. Tyto základní separované odpady tvoří 12% z celkové produkce odpadů za rok 2023 ve Smečně. Pokud zatím netřídíte anebo chcete právě začít, ukážeme si, že to není žádná věda, když se budete držet těchto základních pravidel. Sklo se dá recyklovat prakticky do nekonečna, nemusí se vymývat a kovová víčka od zavářovaček, přesných dávek či dalších sklenic lze vytřídit i s daným sklem. Papír, plast a kov se netřídí špinavé. Do barevných kontejnerů nepatří mastný papír, papírové či plastové obaly od zbytků jídla, plasty a kovy od chemikálií či stavebních materiálů jako barvy. Tedy pokud je papír špinavý, patří do směsi. Pokud je plast nebo kov špinavý, lze ho vymýt. Do bioodpadů patří květiny a jejich odumřelé části, zbytky ovoce, zeleniny, pečiva a obilovin,
skořápky od vajec a ořechů, čajové sáčky a kávové sedliny, popel z dřevěného uhlí, chlupy, peří, piliny. To ocení především vlastníci domácích a hospodářských zvířat. Pozor! Odpad živočišného původu do nádob na bio nepatří. To znamená, nepatří sem maso a živočišný odpad jako kosti, odřezky, šlachy, uzeniny a tak dále, exkrementy zvířat, která krmíme masem, rostliny napadené chorobami a cigarety a nedopalky. Nápojové kartony od mléka a džusů sice nemají ve smečně vlastní oranžovo-černou nádobu. Můžeme je však třídit do kontejnerů na plasty. Textil odevzdáváme neznečištěný, neponičený, prostě takový, jaký bychom ho chtěli používat i my. Uložený například v taškách nebo pytlích pro zachování čistoty textilu a snadnější manipulaci svozové společnosti. Jedlé tuky a oleje, zde je důležité to slovo jedlé, jiné netřídíme, odevzdáváme v uzavíratelné nádobě, nejlépe v původní láhvi od oleje. Nemusíme se namáhat s jejím odmaštěním, šetříme vodu, dáme lahvi ještě jeden poslední účel, než abychom je nevymytou hodili do komunálu. Základním pravidlem je, pokud nevím, řídím se tím, co je napsáno na kontejneru. Jak již bylo řečeno, město také zajišťuje 2krát ročně na jaře a na podzim mobilní sběr. Zde můžete odložit nebezpečný odpad, velkoobjemový odpad, či odpad určený ke zpětnému odběru. To je elektro a pneu, které se již neodevzdává na úřadě u technických služeb. Pokud si ani teď nejste jistí, kam s vaším odpadem, anebo si jen chcete ulehčit život, pomůže vám mapa Kam třídit. Stačí zadat do prohlížeče tento odkaz vlevo dole, je i s mapou dostupný na stránkách města, anebo si do mobilu stáhnout aplikaci Kam třídit. Do vyhledávacího pole už jen stačí napsat název města, které hledáte. Sběrná místa i s odpady, které v nich lze odkládat, nejsou jediné, co zde naleznete. Klikněte na položku Kam patří a objeví se vám abecední seznam všech odpadů, na které si vzpomenete, a rada, do jakého kontejneru patří. Novinky a změny zaznamenal i Smečenský sběrný dvůr umístěný v místní části u Starého hřiště za ulicí za školou. Město nově pořídilo 2 lodní kontejnery o objemu 12 metrů krychlových na velkoobjemový odpad, na fotce vpravo nahoře, a 3 nové kontejnery na plast, papír a dřevo, na spodní fotografii. To je dohromady 7 kontejnerů o objemu 11 metrů krychlových. Vpravo nahoře můžete také vidět 2x2 starší vanové nádoby s horním výsypem na plasty a papír, které pojmou 1100 litrů odpadu, a jeden kopcovitý kontejner s spodním výsypem pro cca 1500 litrů barevného a bílého skla. Co lze na dvůr ukládat? Papír, plast, nápojové kartony, sklo, kov, dřevo, bio a velkoobjemový odpad. Od 9. března 2024 navíc také elektroodpad a jedlé tuky a oleje, které se do té doby odevzdávaly u technických služeb na městském úřadě. A od září 2024 bude na sběrném dvoře umístěn také nový kontejner na poničený textil, špinavý, potrhaný, prostě již nepoužitelný, který bude dále využit na výrobu jiných textilních materiálů, konkrétně technických textilií, to znamená hadry na úklid, a textilního kompozitu, takzvaný retextil. Retextil je moderní náhrada dřeva používaná ve stavebnictví. Vyrábí se z něj například pergoly, terasy, promenády, vstupy na pláž, zpevnění lesních a polních cest, svahů a břehů. V obcích se můžete s tímto materiálem setkat u městského mobiliáře a výrobků pro veřejné prostory, venkovní prostory restaurací a zahrady. Naopak charitativní funkční textil se nadále ukládá do kontejneru Clocktex na náměstí a nově také do kontejneru Charita Česká republika se stanovištěm v ulici Komenského. Sběrný dvůr nepřijímá směsný komunální odpad, nebezpečný odpad a stavební suť.
Více informací o sběrném dvoře naleznete v provozním řádu. Ten lze najít na webu města Smečna nebo přímo před branou sběrného dvora. Novinkou je také rozšíření provozní doby dvora o pondělí, a to v odpoledních hodinách, stejně tak, jak jste zvyklí ve středu, od 15 do 18 hodin a v sobotu pak nadále od 9 do 12 hodin. Nyní se podíváme na ostatní sběrná místa, kde jsou rozmístěné až na výjimky polozapuštěné nádoby o objemu 3 metry krychlové. A to u nové budovy školy v ulici Školská, u fary v ulici Komenského, kde lze nalézt jedinou v ulicích Smečna umístěnou nádobu na kovy, kopcovitého tvaru se spodním výsypem a objemem pro cca 1500 litrů odpadu. A brzy již i nový kontejner na charitativní sběr oděvů. Velkoobjemová nádoba Clocktex na charitativní sběr oděvů bude i nadále umístěna na náměstí spolu se 3 polozapuštěnými 3kubíkovými kontejnery na sklo, papír a plast. Další barevné nádoby jsou pod zastávkou autobusu v ulici Jiráskova. V ulici 5. května u Staré Pily, mezi rameny ulic Hrdlívská a Slánská a také u nově vznikajících pozemků směrem na Hrdlív, prozatím vedených též jako ulice Hrdlívská. Kontejner na plasty, který však neslouží pro veřejnost, můžete najít u pečovatelského domu pod Lipami. Tento kontejner patří podnikatelskému subjektu, jenž řádně nakládá s podnikatelským odpadem. Pokud jste podnikatel a nejste si jist, že si plníte legislativní povinnosti, podívejte se i na video pro podnikatelské subjekty. Dobře tedy, říkáme vám, že máte více třídit, ale kam, když jsou pořád plné kontejnery? Město Smečno má ke svému počtu obyvatel dostatečně hustou sběrnou síť s rovnoměrně rozmístěnými stanovišti. Viz mapa, kam třídit. Proč jsou ale nádoby přeplněné? Na vině je většinou špatné nakládání s danými odpady. Prvním původcem přeplněných kontejnerů mohou být podnikatelé, kteří si nevědomky či záměrně neplní své povinnosti a zabírají tak občanskou sběrnou síť. Viděli jste někdy v kontejnerech krabice od kancelářských papírů, bedny od potravin z obchodů a tak dále? Tento odpad patří do sběrného dvora. Druhým, ještě mnohem častějším jevem jsou odpady, které do barevných kontejnerů nepatří. Především se můžete setkat se stavebními, velkoobjemovými, smíšenými anebo znečištěnými odpady. Třetí příčinou málo místa v kontejnerech je odpad, který není dostatečně rozebraný. Má větší objem, než by mohl mít. Například nerozebrané krabice, nesešlapané PET lahve, výplně balíků plné vzduchu a tak podobně. Nový výběr poplatků jsme probrali. Je na všech z nás, jestli bude tento nový systém fungovat. Pojďme se o to pokusit společně. Město jistě nenechá žádného občana škodným či bez odměny. Jako první vám můžeme nabídnout tašky na třídění odpadu za zvýhodněnou cenu. Dostupné budou na městském úřadě, a to nejpozději začátkem listopadu. O jejich naskladnění vás budeme informovat. Sledujte tak i nadále naše informační kanály. Mé jméno je Michála Penzová a odteď tu pro vás budu k dispozici ohledně všeho, co se týká odpadového hospodářství. V případě jakýchkoliv dotazů mě neváhejte kontaktovat skrze e-mail penzova@meusmecno.cz. Děkuji vám za pozornost. Sdílejte toto video s vašimi blízkými, rodiči, prarodiči, dětmi, kamarády nebo sousedy. Pomůžete tak zvyšovat povědomí o palčivé problematice našeho města.